Dneska bude velmi děsivý téma. Proč nás to tolik leká? Protože děti jsou jiní, jsou malí. Jinak stonají. Mění se u nich situace najednou. A hlavně máme je rádi a oni někdy začnou řvát. Jestliže budeme chtít ošetřovat děti, je dobrý připravit se na ně. A to nejenom posloucháním videí, ale třeba taky kurzem. Protože kdo nemá zkušenost, musí ji získávat na tréninku. Je dobrý používat pomůcek. Tohle je broselová páska a opravdu velmi dobrý způsob. Jak zjistit, co to vlastně bude za dítě? Kolik bude potřebovat léku? Propofol 20 až 50 mg pro 10 až 11 kg dítě. Mám to, mám to napsané. Objem krve? 1000 ml. 1,5 roku. Hmm. Mám to napsané. Existuje mnoho dalších pomůcek. Je dobrý vědět o dě dětech něco obecně. Jsou malí. Mají rychlou srdeční akci. Rychle dejchají. Tluče jim srdíčko. Opravdu rychle. Ta zvýšená rychlost v podstatě všeho je zvýšená rychlost metabolismu. To dítě žije rychle, protože je na světě krátkou dobu. Pokud to dítě nebude mít kyslík, nebude mít glukózu, rychle umře. Nemá žádné rezervy. Dítě je ptáček, protože má rychlej metabolismus. A protože ztrácí strašně moc tepla. Dítě se rychle podchladí. My jsme veliký medvědi, který vydrží v zimě. Ale dítě ne. Podchlazení je jeden ze základních problémů. Čím je dítě menší, tím je podchlazení rychlejší. Pojem dítě je strašně široký. Od úplně nejmenšího novorozeněte, který se narodí a není vlastně dýchající člověk. Je to potapěč, který má v břiše popeční šňůru, která mu dává kyslík. A tenhle ten potapěč si musí zvyknout, že dýchá. Musí se naučit dýchat, musí se vytvořit plíce. Druhý zásadní přelom je kojenec, či je od okamžiku zrození do toho do doby, kdy se postaví na nohy, do jednoho roku. Je to tvor, který se špatně vyšetřuje nemá moc signálů, aby nám řekl, co ho trápí. Bude prostě plakat. Bude plakat tak dlouho, až se vyčerpá. Ale my netušíme, co s ním je. Proto je dítě do jednoho roku velmi rizikový faktor sám o sobě. Třetí kategorii je to běhající stvoření od jednoho roku do puberty. Tam je dobrý se orientovat podle té váhy. A pomůže nám třeba Broselová páska protože to dítě změříme a víme, co potřebuje, jak má vypadat. Když přijde puberta, tak už je to dospělý. Jak má chlupy, může dostat normální dávky. Trošku je přizpůsobíme jeho velikosti, ale už to pro nás není ten rizikový tvor. Rozdíl mezi těma kategoriemi není jen ve váze, délce těla, ale je to především v tom, že mají jinou reaktivitu na léky, je mají jiný, poměry těla. Novorozeně má obrovskou hlavu. Ty velký oči, který na, nich, na něm vidíme a oceňujeme na všech obrázcích, tak jsou proto, protože ty oči jsou skoro dospělí. Hlava je mnohem dospělejší než tělo. V prvním roce roste všechno, ale ta hlava zůstává pořád největší na tom dítěti. Pro všechny věkové kategorie si musíme pamatovat, že dítě je připravený žít, ale musí dýchat. Jestliže má problémy při dýchání, bude se to výrazně rychle zhoršovat. Postup abecedy je pro děti daleko zásadnější než u dospělých. Airways je to, co to dítě pravděpodobně zabíjí. Protože všechny děti mají velmi snadnou ucpatelný airways. Z anatomických důvodů i z důvodu toho, že všechno strkají do huby. Protože proskoumává se svět jazykem. Takže zjistit, jestli dítě nemá cizí předmět, a nebo která část jeho dýchacích cest otekla nebo zabraňuje dýchání je klíčový. Až potom můžeme podávat kyslík. Začínáme u 94% a jdeme přes 97%. Dítě musí mít okysličený mozek, musí mít okysličené srdce. K C -čku se dostáváme opravdu až po B. Dospělí umírají na C, D, E. Ale problémy u dětí začínají u A a B. Kritická místa u Airways jsou zátylek, velikánská hlava, a když ji zakloníme, tak se napne celá oblast krku a splácne se nám průsvit dýchacích cest. Prostor pod bradou je měkký. Když tam zarveme prsty při držení masky, neurotickým držením masky, můžeme tomu dítěti ublížit, protože mu vmáčkneme tu měkkou tkáň dovnitř. Jazyk je veliký, snadno obtoruje dýchací cesty. Nemusí tam být ani velký otok. A důležité je uvědomit si, že i dolní dýchací cesty se mohou ucpat s nás než u dospělých. Speciálně malí děti můžou mít těžké problémy s bronchiolitidou, zánětem dolních cest dýchacích. Dýchání je u dětí zařizovaný především bránicí. Bránice musí mít kam klesat. V případě nafouknutých střev je dýchání výrazně omezený. Ale i u C můžeme mít problémy. Dítě má malý objem krve. Krvácení, který není u dospělého vůbec významný, může být už značný podíl krve, který je v dítěti obsažený. Dá se krvácení dobře zastavit, pokud ho vidíme. Stačí něžný tlak a dítě přestane krvácet. Ale musíme ho tam udržet. Řekli jsme je to ptáček s rychle bušícím srdíčkem. Tachykardie je v pořádku. Většinou dítě má tachykardii a pokud nepřestupuje 200, je to dobře. Bradykardie je dušení. Jakmile se začne zpomalovat srdeční činnost, to dítě pravděpodobně nemá kyslík. Když se srdce dítěte zastaví udušením, vzniká PA, bezpouzová elektrická aktivita, nebo asystolie, se strašně špatnou prognózou. Ideální je, pokud se nám podaří obnovit dýchání a začínáme resuscitovat na bíjícím srdci, máme poloviční šanci na úspěch. Ty děti, které jsou utopené, tak jsou zachráněny proto, že jejich srdce pomalu, ale bije. První přístup dítěti je koukání. Nejdřív koukám a až potom sahám. Protože jakmile na dítě sáhneme, může začít plakat a jak mé pláče, nevyšetříme nic. Takže pozorování toho dítěte je klíčový, aby jsme se rozhodli. Je to dítě teďko zralí na resuscitaci? Teď hned potřebuje pomoc? Nebo je to dítě, který nás opravdu leká? Angličani říkají, oh my god, dítě. A ta modlitba tam je na místě. A nebo je to dítě, který můžeme transportovat do cílového zařízení v klidu. A to nám dá ten první pohled. A na co se díváme? Na dýchání. Jak rychle to dítě dýchá, s jakou námahou dýchá. Vidíme na něm nějaké známky, že ta námaha je pro něj extrémní. Slyšíme ucpání dýchacích cest. To jsou ty první věci, na které stačí pohled. Je dobrý ho nechat v náruči matky a ptát se té matky. Ještě dřív na dítě sáhneme. Jak pije, jak se chová. Pokud je dítě aktivní, reaguje na tu matku, tak je to dobrý. Dítě, který se začíná uklidňovat, může být dítě, který je tak vyčerpaný, že už nestihne, nezvládá ani brečet. Oceňujeme hlavně svalový tonus. Dítě by mělo být pevný, ne jako hadrová panenka. Pokud dítě nemá tonus, nemá svalovou sílu a nebude schopný ani dechat. Čili to jsou všechno informace, které si klidu přečtěte pod videem.